Tak vy chcete, abych vám k tomu koncertu něco řekl, jo? No dobře. No tak to jsme v Hale Karolíně. Úplně uprostřed Ostravy. Jsem rád, že vám dnes večer mohu zaspívat a zahrát své písně. Fakt jsem byl rád, že lidi přišli. Těším se. Byly to dva koncerty, přišlo téměř 10 000 lidí. Ležala v błocie gwiazda. Hvězda. Pięciora mienna gołda. To je písnička, kterou jsem už měl připravenou na Mickey Mouseu. A to už byl počátek 90. let. Vzpomínám si, že jsem s Karlem Plíhalem, jak jsme to točili, že jsem zkoušel natáčet tu kytaru a Karel, který byl obrovský perfekcionista, tak mě prostě tak mi tu kytaru nakonec vyrval z ruky, že mi to nejde. Jednoduché prostě vybrnkávání. Nakonec jsme ji tam nenatočili a ona si počkala až na letošní rok. A tady jsem ji natočil polsky. Za to, žeš nebu šengáč Bůh. Berte to jako jako poděkování za to, že mám tady ze severu tak příjemné přátele polské. Nemálo polských přátel. Jejich literaturu, jejich kulturu je samotné. Navíc pro mě ta píseň v polštině zní velmi, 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 jak to říci, sugestivně. Trochu je cizí a trochu je moje. Když budu velmi odvážný, tak mě napadá říci, jako když se vám vaše žena, kterou znáte dlouhá léta, oblekne úplně do nového a nechá si vlasy nově učesat a trošku přebarvit a vejde do dveří. Tak je vaše a trošku je cizí a je to velmi krásné. Brudnou mi lepkou jak gléba, chtěla mi u němu zvručit, leč mě to všechno. Je to překlad, tu písničku mi přiložila Renáta Puclacher, spojřávem v kosmos, s kterou se znám dlouhá léta. Skvělá básnířka, žijící tady v Česku. Nevím vlastně, ona je, Renáta je možná polské národnosti, ale jestli je Češka nebo Polka, to není důležité. Je skvělá. Gasnoucom. Velmi zvukom, ale byl hezký. S nými polštinami zní velmi krásně. A to jsem se i naučil, když jsem přišel z Ostravy do Těšína. Se mě několikrát ptali, jak ses naučil polsky? Tak, během následující písničky si můžete odpočinout. A chystám se zaspívat novou píseň, tak ji chci uvádět. Jarek trošičku poučuje. O tom jsem mluvil, že to je velké nebezpečí. Abych se vrátil k té polštině, tak se mě ptali. To jsem se vždycky bál, když vidím tu holku na těch ramenou, že někdy spadne a bude tam úraz. Proč tam lezou na ty ramena? Vždycky nějaká baba leze nahoru, aby líp viděla, to jsou nervy. Kočárem z Vídně přivezli mě jedno. Tak té polštině ptali se mě, jak jsem se naučil polsky, tak jsem říkal, odpovídám úplně stejně jako Švejk, když se optali, jak se naučil německy. Sám od sebe. Český fousek. Mnoho věcí se naučíme sami od sebe, když chceme. Všichni, kdo míjeli mě, to je nejnovější píseň Český fousek, kterou hraju na tomhletom koncertě. Nikde nenatočila ještě. Když máš ještě trochu sil, naskoč si, a tak jsem naskočil. Hav. My máme Jezevčíka. Teď štěně, měli jsme Týnu.
13 let jsme ji měli. To byl vlastně takový můj maskot. A tady vidíte ty ručníky, ty zase tam lítaly. Ručníky to byly taky takový maskot tohoto koncertu. 13 let jsme ji měli, ona byla maskot, když jsem v 91. přestal pít, tak když jsem se vrátil, jsme ji koupili v srpnu, já jsem v září šel do Šternberku, abych s tím skoncoval. A když jsem se potom v začátkem prosince vrátil, tak mě už tam čekalo malé štěně, 3měsíční a 13 let jsme měli Týnu. Pak jsme chvilku smutnili, ale když má člověk psa, tak tu lásku v sobě jakým si způsobem musí dřív nebo později blbě řečeno ventilovat. Tak jsme si pořídili zase další jezevčici. A jako u dětí. Úplně jiný. Týna byl kavárenský povaleč. Gaučový, kávový, televizní, dáma a bína. A to je náhoda, to není, že jsme si vymysleli. Ona byla, se fakt tak jmenovala. Tak když už se narodila jako bína, tak jsme ji nechtěli měnit jméno, to je blbé, ne? Takže bína je teď prostě úplně, to je lovečák, to prostě, to je všechny věci, které pes má zkusit, jezevčík tak zkouší, podhrabávání, hryzání, házení, utíkání, vracení se. Ležet bez náhrobku by člověk. Trošku mi to připomíná moji Škodovku, moje první auto, 120. To taky je. Všecko, co auto, všechny věci, kterých se může auto pokazit, tak s tou Škodovkou jsem si vyzkoušel. Já jsem vám tady chtěl povídat o tom, jaký to byl koncert. A teď vám povídám o své Škodovce 120. Doufám, že vám to nevadí. Vidíte tam vpravo dole to světýlko? Teď zapadá. To se přiznám, že nevím, co to je. Já jsem to samozřejmě spod jar neviděl. Teď jsem to taky nemohl zahlídnout. Ale tam něco museli mít. Potom se přihlásil. Strašně moc vám děkuji, že jste přišli a byli jste tady. Děkuji. Těším se na další setkání s vámi, ať už na koncertech, nebo kdekoliv v Ostravě a v okolí. Těším se na vás. Mám vás rád.